Pokud chcete brousit na velmi vysoké úrovni, tak si myslím, že to je otázka především vlastností toho, kdo to dělá. Potřebujete sílu, potřebujete dobrou koordinaci mezi očima a rukama, spousty času tréninku a za hodně práce a hodně usilovné práce jsou ty výsledky většinou minimální. Sklo je materiál, který se brání tím, že praskne, okamžitě vás pořeže a z toho, co se původně zamýšlelo, není vůbec nic. A je to ve zlomku vteřiny. Znamená to, že položíte na kotouč špatně, jedna chyba a nemáte nic. Rozbije se to, může vás to zranit. Tady vidíme, jak skici je vlastně z naprosto jednoduchých výkresů a kreseb vzniká velice jasná představa o budoucím objektu. Někdy stačí opravdu jenom jednoduché schémátko a je naprosto jasné, co se stane. Je mi to jasné tak jako hudebníkovi, který, když se řekne C, tak ví, že C zní takto, tak já vím zhruba, co se bude odehrávat ve skutečnosti.
vlastní tvorbu spolupracuji s celou řadou našich předních sklářských výtvarníků a pomáhám jim realizovat jejich vlastní návrhy a jejich vlastní díla. Tato spolupráce se nejvíce rozvinula s panem profesorem Zieglerem, děláme spolu asi 14 let. Zrealizoval jsem společně s ním celou řadu významných děl určených do architektury, řekl bych monumentálních projektů. Udělali jsme spolu celou řadu nádherných výstav a na celé řadě výstav v současné době pracujeme a připravujeme do budoucna. Nejradši vzpomínám na tu první výstavu, protože to byla šílená anabáze. V té době se nemohlo cestovat a udělat si výstavu v Holandsku. Když jsem neměl jistotu, že tam pojedu, tak to bylo poměrně značné dobrodružství. Dopadlo to tak, že galerista si tu výstavu dokonce musel koupit celou. Tím bylo umožněno vůbec vystavovat. No a tím se otevřely cesty, protože první výstava otevřela cesty k druhé výstavě a tak to pokračuje dál. Takže lepení to je strašná věda, já tam říkám patechnika. Všechno se tím, dá se s tím hodně získat, ale dá se tím taky hodně ztratit z toho, co už se udělalo. No, ale je to úžasná věc. Je to v podstatě další velice významná technika, která nás obohatila. Potřeba jenom očima vyhledat všechny prachové bublinky, nepřehlédnout. Kdo se to nenaučí do 30, tak už se to asi v životě pořádně nenaučí.
nejhorší je, že když se dokončí výstava, tak se zjistí, že vlastně co ještě bych tam všechno chtěl mít a všechno dát na výstavu, protože ta výstava je vlastně proces, kde se tvoří věci za pochodu, takže jedna věc pomůže k tvorbě další věci a částečně ji ovlivňuje. Perfekcionalismus v osobním životě, to je to stejné jako perfekcionalismus ve skle. Začnete od těch jednodušších věcí a zjistíte, že vám nezbývá nic jiného, než být perfektní neustále, být náročný na sebe, být náročný na ostatní, ať se jedná o sklo nebo o rekonstrukci starého domu. Tak tady se rekonstrukce chýlí ke konci, nyní se nacházíme v místnosti, kde bude můj budoucí ateliér. Pod tímto vysokým stropem doufám, že něco vymyslím. Jak říká můj kolega, pod nízkým stropem nic nevymyslíš. Proto jsem si pořídil dům s vysokými stropy. A tento strop by měl být pro mě do budoucna inspirací.
Pokud chcete brousit na velmi vysoké úrovni, tak si myslím, že to je otázka především vlastností toho, kdo to dělá. Potřebujete sílu, potřebujete dobrou koordinaci mezi očima a rukama, spousty času tréninku a za hodně práce a hodně usilovné práce jsou ty výsledky většinou minimální. Sklo je materiál, který se brání tím, že praskne, okamžitě vás pořeže a z toho, co se původně zamýšlelo, není vůbec nic. A je to ve zlomku vteřiny. Znamená to, že položíte na kotouč špatně, jedna chyba a nemáte nic. Rozbije se to, může vás to zranit. Tady vidíme, jak skici je vlastně z naprosto jednoduchých výkresů a kreseb vzniká velice jasná představa o budoucím objektu. Někdy stačí opravdu jenom jednoduché schémátko a je naprosto jasné, co se stane. Je mi to jasné tak jako hudebníkovi, který, když se řekne C, tak ví, že C zní takto, tak já vím zhruba, co se bude odehrávat ve skutečnosti.
vlastní tvorbu spolupracuji s celou řadou našich předních sklářských výtvarníků a pomáhám jim realizovat jejich vlastní návrhy a jejich vlastní díla. Tato spolupráce se nejvíce rozvinula s panem profesorem Zieglerem, děláme spolu asi 14 let. Zrealizoval jsem společně s ním celou řadu významných děl určených do architektury, řekl bych monumentálních projektů. Udělali jsme spolu celou řadu nádherných výstav a na celé řadě výstav v současné době pracujeme a připravujeme